Kultura města Mladá Boleslav vás zve na středověký jarmark. V sobotu 17. září zažije staroměstské náměstí středověký jarmark s dobovým tržištěm, na kterém uvidíte mordýře, sokolníky, šermířské turnaje, pohádky, ukázky katovského řemesla, turnaje pro děti a další atrakce. Můžete se svést kočárem, sledovat dění z vyhlídkové věže nebo s dětmi zažít kejklířský workshop v templu a vystoupení pro děti na hradě. Středověký jarmark. Sobota 17. září. Staroměstské náměstí Mladá Boleslav od 9 do 19 hodin.